Zabil několik lidí a vysmívá se soudu. Vysmívá se i rodině. Ano, i takový případy vás čekají v dnešním videu. Já jsem Abe a v tomhle videu se podíváme na mladiství, kterým nebylo ani 18 let a spáchali ty nejhorší činy, co mohli když spáchat. A taky za to dostanou do života. Pokud chcete vidět video v originále, v popisku videa bude odkaz na video, a pokud to chcete vidět spolu se mnou s českým překladem, tak můžete klidně dát odběr a jdeme na to video. Mám sto chutí prostě říct, že tuhle dohodu o trestu nepřijmu. Půjdeme k soudu. A když vás uznají vinným z vraždy, půjdete do vězení na doživotí. To znamená, že tam zemřete. Tohle mě láká udělat. V šestnácti jste věděl, že nesmíte být dítě do hlavy přes polštář. Ten chlapeček musel být k smrti vyděšený, Nechtěl jsem Austina zabít. Vážně ne. Děkuji, pane soudce. No, tak tohle bude hodně náročný díl zase pro mě. Nevím, jak pro vás, lidi. Můžu si být jistý? Jistě. Děkuji, pane. Říkal jsem, že soudy jsou malé. Pro 14-letého Filipa Holma Je čiré zlo a zlo nelze napravit. Musí toho vraha uvěznit na doživotí. Deváťák u soudu za vraždu učitelky Kolín Ricerové 22. října 2013. Kolín byla oddaná studentům. Ten den chtěla Čisholma doučovat. Netušila, že její laskavost povede k hrůznému konci. Čizholm přišel připraven s nožem, převlečením a rukavicemi. Následoval ji na toaletu, kde ji připravil o život. Jeho brutalita tím neskončila okradli, napadl a zneužil. Poté její bezvládné tělo hodil do kontejneru a odtáhl za školu. Chápete, to je jako deváták, to, to je prostě deviant už. Musel být od narození, prostě něco s ní špatně. Věřím tomu, že, měl, že byl problémový určitě nebo něco. Nebo nemusel jako třeba být, jo, ale jako plánovat takovou důkladnou, takový důkladný zabití, jako, tak to je masakr. To asi nemáš v hlavě v moc pořádku. Činy použil její kartu na lístek do kina. Policie ho však vypátrala a zatkla následující ráno. Stále měl na rukou kolíninu krev. Rozsah jeho zločinů je děsivý, ale jeho chování u soudu šokuje. Filip Chisholm čelil obviněním z vraždy, znásilnění a loupeže. Během procesu neprojevil lítost, ani když otec oběti četl výpověď. Vrah věděl, co dělá a nikdy neprojevil žádnou lítost. Jeho chování a činy ukázaly naprostou lhostejnost k závažnosti zločinů a bolesti rodiny Kolín Ricerové i přes dojemnou poctu jejího bratra. Zavřete to zvíře na co nejdelší dobu. Nedejte tomu zbabilci šanci zničit životy další rodiny. Chisholm zůstal chladný a bez lítosti. Jeho právníci tvrdili, že byl duševně nestabilní. To nefungovalo. V únoru 2016 soud uloží povinný doživotní trest za vraždu kolín ricerové s možností podmínečného propuštění po 25 letech, což je zákonné maximum. I když Holmovu reakci lze připsat duševní nemoci, totéž nelze říct o případu 19-letého Brendona Spencera, který údajně začal střílet na přeplněné halloweenské párty v kampusu Univerzity Jižní Kalifornie v Los Angeles. Při střelbě byli zraněni čtyři lidé, naštěstí bez obětí na životech. Být tak odhodlán někoho zabít, že ho zastřelíte a zároveň střílíte do davu. Po incidentu byl Spencer zadržen Los Angeleskou policií k výslechu. O pár dní později byl obviněn ze čtyř pokusů o vraždu. Obžaloba tvrdila, že střelba byla výsledkem sporu s členem konkurenčního gangu. Spencer byl známý člen gangu. Přes hrůznost Spencerových činů jeho chování u soudu všechny šokovalo. Spencer po celou dobu procesu trval na své nevině. Porota s tím nesouhlasila. Spencer se také hájil. Soudce odsoudil Brandona Spencera na 40 let až do životí za čtyři pokusy o vraždu. Když Spencer uslyšel rozsudek, reagoval takto. Spencerovo chování překvapilo, ale nic ve srovnání s činy. 15 leté... Jako co tě napadne jenom taky střílet do lidí, jakože nějaký si tam hrajou na nějaký gangstery z GTAčka prostě a co to má jako za význam, to nechápu prostě, to, jako ne nepochopím nikdy v životě. Další vyšinu tady prostě. Kdyby si to vyřizovali mezi sebou, tak se budou střílet mezi sebou a nebude střílet do nějakých nevinných lidí, ne? Da Schaefera. Šlo o 15 letého, který venku střílel poloautomatickou puškou. Schaefer šokoval okres Osceola, když s přáteli začal náhodně střílet na obyvatele. Což vedlo k tragické smrti 17 letého Davida Gerrera, který byl na cestě do práce. Před střelbou Schaefer přemluvil otce ke koupi karabiny ráže 45 a 100 nábojů. Údajně vzal zbraň z domu, když otec spal, což odstartovalo noční můru čtvrti. Konrad, Schaefer a tři přátelé terorizovali komunitu po dva týdny. Zase. Vůbec víc se s nima než ale tady s takovými lidmi. Vůbec ne. Dokonce vtrhli do domu 22-letého Erika Rupnerina a smrtelně ho postřelili. <laughs> Schaefer se přiznal ke dvěma vraždám a 22 případům střelby na domy a auta. Ještě jak, jak kret. úplnej, Co toto je? dostal dva doživotní tresty. Soudce řekl, že o tři roky starší by dostal trest smrti. Já bych mu dal net trest smrti, okamžitě. Konrád Schaefer však není jediný s takovým chováním u soudu. Vzpomeňme na známý případ 15-letého Martise Fullera, obviněného z vraždy v Kenosha County, Wisconsin. Zastavila jsem se ve dveřích, podívala se na něj a řekla, bože můj Martise, prosila jsem, nemusíš to dělat, Podíval se na mě a řekl, ano, musím. Fuller vnikl do domu ex přítelkyně se zbraní a zastřelil ji v ložnici, když poslouchala hudbu. Její matka, která přiběhla po výstřelech, konfrontovala útočníka a byla dvakrát postřelena, ale přežila. Během soudního procesu neprojevoval téměř žádné emoce. Fuller se prohlásil za nevinného ale porota ho nakonec uznala vinným ve třech. No co to, to, to je, ty budeš ještě brečet, bych vzal ten mikrofon, abys viděl, co bych s tebou udělal, ty. My, porota, uznáváme obžalovaného vinným z úmyslné vraždy prvního stupně. Při vynesení rozsudku Fuller poprvé v soudní síni projevil nějaké emoce. Nadále však trval na své nevině a vydal prohlášení přes svého pr... Mm -hmm. Takže určitě ty emoce jsou jako reální, no, když říká, že je pořád nevínej. Tak on zastřelí lidi, člověka, ex přítelkyni a bude jako projevovat emoce. Mm -hmm. Jasný, ale jiný emoce, než si myslíme, že jo? Ve kterém se rodině omluvil. Pan Fuller připravil prohlášení, které mě požádal přečíst jeho jménem. Marti se píše: Z celého srdce jsem chtěl napsat tuto upřímnou omluvu rodině se kterou jsem kdysi sdílel čas a lásku. Upřímně je mi líto bolesti, kterou jste všichni prožili, ale hlavně ztráty mé bývalé přítelkyně Kaylee, kterou jsem také miloval. Takže se omlouvám. I přes nenávist vůči mě se stále omlouvám. Ale musím trvat na své nevině, protože nevinný jsem. Vím, že jsem celou dobu sotva projevil emoce, ale upřímně řečeno je to proto, že už nemám slzy, když vím, že moje máma také ztratila jedno ze svých dětí ale je mi to líto. Doufám, že časem ve svých srdcích uvidíte, že nejsem tím, za koho mě média vydávala. Aha, takže on zabije ženskou a <laughs> ježíši Kriste. A ještě to nečte ani sám, nechá to přečíst nějakou jako zástupkyní právní. Ne, jako to je moc. Tak ten to má úplně uprdele, jako, úplně to má úplně, úplně. Soudce však nebyl přesvědčen, že by se Fuller mohl v budoucnu polepšit jste velmi nebezpečný a poškozený člověk. V zájmu ochrany veřejnosti a vzhledem k závažnosti činů vás soud odsuzuje k doživotnímu vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Navzdory závažnosti trestu se Fuller tvářil téměř lhostejně. Fullerova netečnost k rozsudku připomíná podobnou reakci Jennifer Mee. Jako chápete to, jo? On tam prostě nalitné zastřelí ex přítelkyni a bude říkat, že je nevinný, že, že, to z něho udělali jako média a tak. Jako... to, je, normálně, to, to, to je na něm vidět úplně, na takovém jednání, jak to má úplně uzatku, jak lidi jsou to, že někoho zabil. Je mu to úplně jedno, prostě, jo? On je nejlepší prostě a hotovo, konec, tečka. Když jsem odešel na roh, slyšel jsem první výstřel. Po něm jsem utekl. V 15 letech se Jennifer Mee proslavila jako škytavá dívka kvůli záchvatu škytavky. Objevila se dokonce v televizních pořadech. To má tak záchvat přežírání, ne? A na akcích. Nakonec se vyléčila a její popularita skončila. Jennifer však nebyla spokojená. Toužila po slávě. S přítelem Lamontem Newtonem a kamarádkou Loren naplánovali loupež obětí z internetu. Trojice vylákala 22-letého muže do prázdného domu, kde ho okradli a zastřelili. Odměna 50 dolarů. Jenniferiny činy byly šokující, ale její chování u soudu vás úplně ohromí. V pouhých 19 letech byla obviněna z vraždy prvního stupně. Během procesu porota vyslechla tento záznam hovoru s její matkou z vazby. Ahoj, mami. Ahoj, Jennifer. Co se děje? Jsem ve vězení. Jak to myslíš ve vězení? Co tím myslíš ve vězení? Poprvé jsem to zažila. Od koho se to dozvěděla? Všechno se pokazilo, mami. Koho si chtěla zabít, Jennifer? Nikoho. To jsem byla já, byla to jen otrava. Jennifer byla odsouzena k doživotí bez možnosti propuštění. Její spolupachatelé Rayford a Newton dostali také do životí za podíl na vraždě. Když však v soudní síni vřou emoce, činy Jennifer a Alice pochybňují samu příčetnost. Bylo jí podřezáno hrdlo? A Alisa řekla ano. V tu chvíli se babička zhroutila a propukla v pláč. Tam bylo překlad, měl být jako, že babička se ptala, ty si podřízla hrdlo a ona jí odpověděla, že jo. Alisa Bustamante byla problémová 15-letá dívka, žijící s prarodiči a sourozenci v St. Martins v Missouri. 21. října 2009 vylákala Bustamante svou devítiletou sousedku Elizabeth do lesa za domem. Nevinou dívku uškrtila, pobodala, podřezala a pohřbila v předem vykopaném hrobě. Zajímalo by mě, jaké by to bylo někoho zabít. Vidět, jak z někoho vyprchává život, to by mě zajímalo. No, ona si chtěla prostě tady ta ženská vyzkoušet, taky to je někoho zabít. To celý prostě, jo. Žána, že by chtěl někoho okrást, nebo v afektu, nebo... Ne, jenom prostě se tak někoho zkusit zabít. Pak šla na taneční zábavu v kostele, jako by se nic nestalo. Pokud vás zločiny Bustamanteové šokovaly, připravte se na její otřesné chování během procesu. Policie našla Oltonovo tělo dva dny poté, co se Bustamante k vraždě přiznala. Byla zatčena a obviněna z vraždy prvního stupně a ozbrojeného trestného činu. Přiznala vinu ke snížené obžalobě z vraždy druhého stupně, aby se vyhnula soudu a možnému doživotí bez podmínky. Při vynášení rozsudku se Bustamanteová omluvila Olsonově rodině a vyjádřila lítost nad svými činy. Soudce se však její lítostí nedal obněkčit a odsoudil ji na doživotí s možností podmínky po 35 letech. Na propuštění bude mít nárok v roce 2054, kdy jí bude 60 let. Ale srovnejme šokující reakci Bustamanteové s děsivým chováním 19-letého Nicholase Krůze. Toto je typek, který vystřílel v školu. 17 lidí zabil. A tady se natočil video, někdo tím mluví, že se stane dalším uh, střelcem na škole. Jmenuji se Nick a budu dalším školním střelcem roku 2018. Mým cílem je zabít aspoň 20 lidí z AR-15 a několika stopovacími náboji. Střelc, který spáchal nejhorší střelbu na střední škole v dějinách USA. Historie. Cruz zabil 17 lidí a 17 zranil na střední škole Marjorie Stoneman Douglas v Parklandu na Floridě 14. února 2018. Použil poloautomatickou pušku, kterou si rok předtím legálně koupil. Vyšel jsem a zeptal se ho, co chcete dělat s tou puškou. Odpověděl, o víkendech chodím střílet s kamarády, chci jen mít svoje vlastní věci. Přes hrůznost krůzových činů jeho chování při rozsudku všechny přítomné šokovalo. Krůz byl zatčen a obviněn ze 17 případů úkladné vraždy prvního stupně a 17 pokusů o vraždu. Vlastně. Přiznal se ke všem obviněním a uznal svou odpovědnost za masakr. Co se děje, kámo? Démoni, člověče. Démoni? Hlasy a démoni? Kde jsou ty hlasy? Kde to jsem? Co se stalo? Porota nedospěla k jednomyslnému verdiktu o trestu smrti pro Krůze. V důsledku toho byl automaticky odsouzen k doživotí bez možnosti propuštění za každou ze sedmnácti vražd, jak vyžaduje florický zákon. Byl také odsouzen k dalším 34. doživotním trestům za pokusy o vraždu. Při vynesení rozsudku se Krus pokusil o omluvu. Je mi velmi líto, co jsem udělal, a musím s tím žít každý den. Kdybych dostal druhou šanci, udělám vše pro pomoc ostatním. Dělám to pro vás a je mi jedno, jestli mi nevěříte. Miluji vás a vím, že mi nevěříte, ale musím s tím žít denně. Krůz neprojevil lítost ani empatii. Místo toho měl červený vězeňský oblek, brýle a roušku. V jednu chvíli se během jednání dokonce zasmál. Krůzův chlad a únik trestu smrti pobouřili příbuzné obětí, kteří doufali v jiný výsledek. Bylo jasné, že Krůzovi nezáleží na letech, která stráví ve vězení strávit ve vězení, jeho chování u soudu se velmi lišilo od chování 19-leté Keandry Kukové, středoškolačky, která použila seznamku k plánování loupeže se svým přítelem Kendrickem Basem. Cook vylákala Perryho najdu z Palm Coast na odlehlé místo v jižní Daytoně, kde Bas a další napadli jeho a jeho přítele Emanuela Pursela. Bas střelil Pursela do hrudi, ale naštěstí přežil. Avšak to, co Kuk udělala v soudní síni, bylo ještě šílenější. Kuk byla zatčena a obviněna z napomáhání ke krádeži auta se zbraní a z napomáhání k těžkému ublížení na zdraví se zbraní. Všichni byli pěkně nabití. Podstatné je, že zůstal na svobodě. Kukové bylo později umožněno vzít zpět přiznání a svědčit proti Basovi, který byl obviněn i z pokusu o vraždu. Uzavřela novou dohodu o vině a trestu a dostala 11 let vězení a 20 let podmínky. Nebyl to jediný případ, kdy odsouzený při rozsudku spanikařil. Vezměme případ 18-letého Donty Wrighta. Teenager zapojený do vraždy studenta Jordana Klia v Ann Arbor. Wright a dva další chtěli Klia okrást. Klí se bránil, Wright ho střelil do hlavy a na místě zabil. Když už to nešlo hůř, jeho chování u soudu vás šokuje. Se on je se úplně v jako Wright byl obviněn z vraždy, loupeže, spiknutí a držení zbraně. Rodina oběti přečetla velmi emotivní prohlášení, ale Wright jejich bolest zjevně nebral vážně. Doufám, že to, kvůli čemu jste zavraždil mého syna, stálo za 52 let vašeho života ve vězení nebudete moci vychovávat své dítě. Děl se, on to má úplně, vy to možná nevidíte, počkejte, já se tady posunu. Jo, ona čte, ta matka čte, ještě dám to tak zpátky trošičku. Ona ta matka čte, prostě to vyjádření, vlastně mu říká, jestli mu to stálo za to, že zabili jeho syna a on si tam mne ruce, prostě jo, jasný, on je vlastně na záda. Podívejte se. Stálo za 52 let vašeho života ve vězení. Nebudete moci vychovávat své dítě, protože jste mi vzal to moje, když byl v vyzván. A... Normálně bych skočil přes ten stůl, nebo co to je, a normálně abych ho tam ukončil, nahned. protože co tam jako. To, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný prostě, nebo úplně nervy. Aby promluvil k soudu, všechny šokoval. Řeknu vám, brzy budu doma, budu v pohodě, miluju svou rodinu. To je vše, co k tomu řeknete? Wright neprojevil žádnou lítost ani empatii za své činy. Jeho chování u soudu šokovalo a rozzlobilo soudce i rodinu oběti. Soudce pro něj měl pár ostrých slov. Mám chuť říct, že tuhle dohodu o trestu nepřijmu. Půjdeme k soudu. Pokud vás usvědčí z vraždy, půjdete do vězení na doživotí. To znamená, že tam zemřete. To je to, co mám chuť udělat. Wright byl nakonec odsouzen k 25 až 52 letům vězení za svou roli ve vraždě. To je nic proti šokujícím činům 13-letého Antonia Barba a 14-letého Neitana Popa během soudu. Tady ti dva kluci, tihle dva kluci zabili babičku toho jednoho kvůli 50 dolarům, tuším, no něco takového. A utratili to za pizzu a za trávu. Řekla, že bude muset zavolat Antoniově mámě. A Antonio se na mě pořád díval a pak jí udeřil do hlavy. V září 2012 Antonio a Nathan spáchali brutální vraždu Antoniovi prababičky, 76 leté Barbary Olsonové. Děti ji ubili k smrti kladivem a sekerou, pak jí ukradli kabelku. Ještě děsivější je, že po tomto zločinu použili část peněz na nákup marihuany a pici. Zkusíme ji vystrašit kvůli penězům a pak použít sílu, když bude třeba... Když mluvíte o použití síly, byla řeč o tom, jaký druh síly byste mohli použít. Útok, nejspíš zabít. Během soudního řízení Antonio Barbo změnil své přiznání z neviny na no contest, čímž porušil dohodu s obžalobou. Projevoval však hlubokou lítost, vím, že své emoce moc neprojevuji. Sám nevím proč. Ale to neznamená, že je nemám. Parchant už od pohledu, je. I Nathan Pop měl co říct. Chci jen říct, že mě všechno, co se stalo, opravdu mrzí. Přes jejich přiznání a projevy lítosti byli oba odsouzeni na doživotí. Při odchodu ze soudní síně vypadali skroušeně. Když už jste mysleli, že jste viděli vše, další odsouzený předčí Antonia a Natana v soudní síně. Nikdy to nem, jako, <laughs> U tady těch plánovaných vražd, to přece tam může potom vykládat, co chce, že Já vůbec nevím, proč jako oni dávají jako tu možnost, aby se omluvil té rodině, ale asi bych nechtěl slyšet hypotetická představa, že by se mě někdo takhle omlouval, jako normálně bych, ne, nechtěl, nechci, na tým ani myslet, prostě nic takového. Nechtěl bych, slyšet, protože vím, že to stejně nemyslí vážně, takže bych za něm po, po, něm hned skočil a dostal bych do životí taky, takže to je těžký prostě, no. Ne. Jak jsem se blížil, přicházel jsem blíž. Viděl jsem, jak něco intenzivně očichává, tak jsem jí odtáhl. Když jsem se podíval, zapochyboval jsem. Myslel jsem, že vidím mrtvolu, ale nebyl jsem si jistý, chyběly končetiny. Na scénu vstupuje 18-letý Matthew Borges. Tady je borec našeho mrtvolu, prostě když byl na procházce se psem. Obviněný z vraždy, 16-leté Lee Valerie Paulino v prosinci 2016. Borges a Paulino studovali na Lawrence High School. V listopadu 2016 spolu údajně kouřili marihuanu, což bylo naposledy, kdy byl Paulino viděn živý. Paulinovo tělo našel pejskař u řeky Merimek dva týdny po jeho zmizení. Detaily místa nálezu byly děsivé. Poslechněte si, jak pejskař popisuje, co viděl. Jak jsem se přibližoval, šel jsem blíž. Viděl jsem, že něco intenzivně očichává, tak jsem jí odtáhl. Když jsem se podíval, zapochyboval jsem. Myslel jsem, že vidím mrtvolu, ale nebyl jsem si jistý, protože chyběly končetiny. Borges nebyl zpočátku podezřelý, ale během procesu důkazy jasně ukazovali jeho směrem. Prokurátor J. Gabito Tvrdil, že existuje ohromné množství důkazů usvědčujících Borgese. Obvinění proti Borgesovi byla znepokojivá. Údajně Paulina několikrát bodl a pak mu usekl hlavu. Při vynesení rozsudku Borges projevil děsivý nedostatek emocí. Obžalovaný Matthew Borges je vinen z vraždy prvního stupně. Nakonec byl odsouzen na doživotí s možností propuštění po 30 letech. Jak se Borgesova reakce srovná s reakcí Dylana Schumachera, 16 let v Buffalu? Toto je taky pěkný. Vykuk. Já musím být trochu slušný na ty YouTube. Borec zabil uh, Mimino, v podstatě. V podstatě Mimino, tím, že ho chtěl umlčet, protože řvalo, tak na něho, na něho hodil polštář a začal mlátit do toho poštáře. A to Miminko potom umřelo na krvácení do mozku. V březnu 2013 Schumacher hlídal dítě své 18-leté přítelkyně během její práce. Byl v domě ve Springville, který sdílel s rodiči. Tragicky toho večera Schumacher ubil 23-měsíčního Austina k smrti. Dobře, tak úplný miminko to nebylo, ale to jako jedno teď. O tomhle hrůzným činu byl Schumacher zatčený a obviněný z vraždy batolete a týrání dítěte. Schumacher tvrdil, že dítěti nechtěl ublížit ani ho zabít, jen ho prý chtěl utišit. Jestli si myslíte, že Schumacher litoval svých činů, tak to se pletete. Když Schumacher vešel do soudní síně k vynesení rozsudku, rozbrečel se ještě dřív, než si sednul. Jo, Schumacher se rozplakal a omlouval se za to, co udělal. Jenže to bylo všechno jenom divadlo a soudce se nenechal oblbnout. Soudce zmínil nahraný telefonát mezi Schumacherem a jeho matkou. Tam v tom telefonátu bylo, mně se to tady nějak nepřeložilo, nevím proč. Že ho vlastně telefonoval s matkou, kde říkal, že on je prostě malý blondiáček, mladý, hezký, že mu bude stačit zehrát nějaký divadlo a oni se nad ním slitujou. Tak to tam říkal. A nějak se ten odposlech dostal prostě. No, dostalo se to nad k tomu soudnímu líčení a, takže mu nikdo nevěřil ani tam to divadlo, jak tam brečí. I přes další pokus o omluvu dostal Schumacher maximální trest – 25 let až do životí. Tenhle trest byl ale později zmírněný na 18 let až do životí. Nicméně tohle je 18-letý Shondell Jackson obviněný z vraždy v Milwaukee, ne případ běžné mladistvé delikvence. Jackson a jeho kámoš šli loupit a narazili na Natana Potra, 21-letého studenta z úvu Milwaukee, co šel domů. Chtěli po něm prachy, ale Potr byl jen student a neměl nic. Když Jackson zjistil, že Potr nemá ani korunu, střelil ho a zabil. Po vraždě Jackson utekl do Mississippi, ale nakonec ho chytli díky typu od Straydy. když si obětí zločinu, budeš potrestán. Zabít někoho v 18 je šílené, ale Jacksonovo chování u soudu bylo ještě horší. Během procesu na sebe Jackson upoutal pozornost svým chováním v soudní síni. Tady Jackson gestikuluje na rodinu oběti, bez sebe menší lítosti nad tím, co udělal. Jackson byl rychle vyveden ze sálu, ale při odchodu se znepokojivě usmál na truchlící rodinu. Při jeho odsouzení dostala Jacksonova matka možnost promluvit k soudu. Když jsem to viděla ve zprávách, i já jsem plakala. Říkám si, Pane bože, nedokážu si představit, čím ta matka prochází. Nikdy jsem netušila, že by s tím mé dítě mělo něco společného. Můj syn není z růda. Jasně, no, každá matka bude obhajovat svého syna, i když vyvraždí, nevím co. Není to monstrum, no to jsme viděli, že to není monstrum, no. Takže ho kryje celý život, tady ta matička, pěkně. Takže já bych, jako tím soudcem, tak tam jde i s ním, protože je evidentně jasný, Nemůžete říct, prosím vás, jsou, nebo takhle, jsou důkazy, které prostě řeknou jasně, že jste někoho oddělali a jo. nemůže vaše matka říct, že nejste, že jako, že nejste monstrum, když to přece nejde, ne. To je úplně jasný, logiky věci mě vyplývá, že ona věděla celou dobu. Ona ví od malička, že on je prostě grázel a jenom ho kryje. To je prostě jako úplně pravda, podle mě. Jo, já jsem potkal tolik lidí, tolik matek v životě, co kryli svoje děcka. Ne, oni by, náš no ten by to nikdy neudělal a, to, a přitom dělal takový jako lumpárný a to, že prosím vás, to si můžete zkoušet tak na, na ty svoje kamarádky, ty vole. Dostal šanci promluvit, všechny překvapil. Omlouvám se za své chování. Prosím, neberte mi život. Možná na někoho tohle bude až moc, protože jsou jako v tomhle mega upřímnej, jako ve všem. Takže já to tak vidím, zažil jsem to za svůj život. A vím, jak to funguje, já nejsem žádný tady 20 letej konopek, který ještě neví, která bije a hraje si tady, že chce zachránit planetu nebo něco, jo. To, to dávno už jako vůbec, jako. Nejlepší jsou takový ty, co čerstvě udělají o školu a myslím si, že úplně všechno nevíc no. a to jsme zase někde jinde. Přesně tak. V zoufalém pokusu o záchranu Jackson prosil o milost a omluvil se za své činy. Teď je čas na vynesení rozsudku soudcem. Potřeba chránit společnost, o kterou se u pana Jacksona obávám. A proto odsuzuji pana Jacksona na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Vím, že tento trest je vyhrazen pro nejzávažnější případy a já. Jackson byl odsouzen na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Když Jackson uslyšel, že stráví zbytek života ve vězení, neudržel emoce. Ten Neudržel emoce, začal tam dělat velký kravál, hřval tam jak pavián, tak ho vyvedli pryč, dali mu pepřový spray do ksichtu, jo, tady se to zase nějak nepřeložilo nebo něco, ale já jsem to dělal už tolikrát tady to video, protože se mi to nepodařilo, tak to vím. E, dali mu pepřový spray do ksichtu, potom musela být celá jedna síň vyklizená samozřejmě a až pokračovalo se potom nějak dál, no. Později. Jo, tady můžete vidět, jak vyvádí úplně, úplně jako schválně tam ze sebe dělal a nic mu stejně nepomohlo. Jo. Teďka mu dávají pepř přímo do ksichty. Chceli zasáhnout a skrotit Jacksona, když vybuchl v steky. Podívejte se znovu, jak Jackson srazil policistu. Naštěstí ho jiný policista strhl na zem, zatímco další tasil pepřový sprej. Člen Jacksonovy rodiny má pro Potrovi šokující vzkaz. Nakonec byl Jackson propuštěn ze soudu, aby strávil zbytek života za mřížemi, ale rodiče Nathana Potra měli co říct. Naše holčička se bála. Bála se, že se pokusí zabít někoho z nás. Doufám, že to tak bude, ať stráví zbytek života ve vězení. Jacksonův v se přiznal k hlídání při zločinu a dostal 12 let. I přes hrozné chování Šondelovy rodiny u soudu Streets, který informoval policii, trval na svém navzdory hrozbám. Nebyl to jediný případ, kdy odsouzený mladík při rozsudku vyšiloval. Váš syn je oběť a vrahem je vaše vnučka. Můžete se k tomu vyjádřit? Není to moje vnučka. Vezměme si případ 16-leté Siery House a 18-letého Arona Gerera. Odkud se vzalo zlo... Toto je taky celkem zajímavý případ. Normálně tady dva... Nevím, jak to nazvat vysílali, natáčeli si videa na YouTube a říkali tam, ten, je, ten blbec jej říkal, už je to tři dny, co jsme někoho zabili, prostě, <laughs> bože, já, to, já, jsem myslel, že blbí lidi jsou jenom na TikToku, ale toto je extrém, jako. Která zavraždila vlastního otce. Čelíme několika obviněním v regionálním justičním centru v Las Vegas, včetně vraždy smrtící zbraní, žhářství, loupeže, spiknutí a podvodného použití karet. Dospívající pár zavraždil na otce, 45-letého Daniela Halseta. Bodli ho více než 60 krát. 60 krát, vidíte to, 60 krát. To už se v tom musíš vyžívat, když někoho bodneš 60 krát. To se na mě nezlobte, jako to se musíš vyžívat prostě. A pokusili se spálit jeho tělo v domě pak vzali jeho debetní kartu, utekli do Salt Lake City, užívali si a na YouTube sdíleli bezcitně informace jako tuto. Třetí den po vraždě někoho. Páni, Páni. nedávej to na kameru. Teenage... No, chápete to? Jako, reálně. To nemůže nikdo pochopit, normální člověk tady toto v životě, ne? Rangeri spolu chodili v roce 2020, ale rodiče vztah neschválili a donutili jeho ukončit. 9. dubna 2021 bylo Danielovo bezvládné tělo nalezeno v garáži jeho domu v Las Vegas. Teenageři byli následně zadrženi v Salt Lake City. Během soudního řízení se chování Siery výrazně lišilo od Aaronova. Aaron Guerrero se zdá emocionálně zlomený, když mu bylo dovoleno mluvit. Řekl toto. To, Žádám o odpuštění při dnešním odsouzení a doufám v trochu klidu. Sierra Halset naopak vypadala nezaujatě, znuděně a odtržená od vážnosti situace. Tvrdila, že ji otec fyzicky a sexuálně zneužíval. Zamkne mě a začne do mě strkat a mlátit mě. Nakonec byli oba shledáni vinnými okresní soudkyní Kiarou Jonesovou. 55 dní zápočet za odsloužený čas. Celkový trest do životí v nevatské věznici s možností podmínky po 22 letech. K zaplacení 5000 dolarů od škodného sierřině babičce se hodně změnilo. Tady můžete vidět, dámy a pánové, že zrůdy jsou opravdu od narození. Jo? Může se stát, že někomu ujedou nervy. Bohužel, někdo někoho deptá celý život, nebo posnatnou nějaký čas dlouhý, někoho deptá, mlátí, terorizuje a tomu někomu ujedou nervy a dopadne to, jak to dopadne. Ale tohle jsou lidi, kteří jsou zlí už od narození a to mě nikdo nevymluví. Těším se u dalšího videa, kde zase se na něco podíváme a pokud by vás zajímal nějaký případ, který bych měl rozebrat do hloubky a namluvit ho sám místo tady té umělé inteligence, tak mě určitě to napište do komentářů a chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za brutální podporu za poslední týden, co teďka dělám ty videa. Tak to brutálně vyskočilo nahoru. Moc děkuju, že jsem rád, že se vám to líbí. A zase se uvidíme u dalšího videa. Takže mějte se krásně, ahoj.